Honzu a Marcela poslouchám už 3 roky. Už to bude přibližně tak 3 roky, co je. Takže Honzu a Macka poslouchám už 2 roky. A Honzu poslouchám kolem 6-7 let. A Marcela poslouchám kolem 1,5 nebo 2 roky. Jak mohu poslouchat Honzu a Marcela poslouchám přibližně 2 roky. Který text mi nejvíc pomohl? Pomohl mi Joj Mamo. Který text mi nejvíc pomohl? Všechny texty mi pomohly tak dále. Všechny texty jsou úplně užitný a to kolem toho je taky ten nejlepší. Který text mi nejvíc pomohl? Hele, asi Joj Mamo. Ten mi fakt hodně pomohl. Nejvíc mi pomohl text Joj Mamo od Honzy a Luci Bikárovi. Asi vzpomínám. Ten mi hodně pomohl. Na začátku roku, tohodle toho roku. Když jsem objevila tvůj kanál. Tvůj kanál jsem objevila přes pár měsíce. Tvůj kanál jsem objevila minulý rok. Tvůj kanál texty Honzy a Marcela jsem objevil v roku 2022. Objevila jsem ho asi 2 dny po tím, co jsem narazila na Honzu a Marcela. Líbí se tvá tvorba, jestliže si měli tvá tvorba. Tvá tvorba je nejlepší, kterou jsem kdy viděla. Hrozně moc se mi líbí. Strašně se mi líbí. Pokračuj v tom, co děláš. Strašně se mi líbí, jen skutečně moc. Tvoje tvorba se mi líbí. Tvá tvorba se mi líbí mega moc a chválím tě za to, jak se skvěle, jak to dokážeš krásně udělat a je to skvělé, je to krásný, umíš se s tím krásně vyhrát a fakt velká poklona. Co bys se změnil? Asi bych nic neměnila, je to už tak dost skvělý. Co bys se změnila? Nic bych nezměnila, protože všechno je úplně nejlepší. Já osobně bych se na tvém kanále nic nezměnil, protože už takhle se skvělej. Tím, co děláš, baví mě to, prostě jsi skvělej, že děláš pro nás texty, aby jsme se ty písničky naučili, když některý neumíme, takže u mě osobně by se nic neměnil, je to skvělý tak, jak to je. Co by se změnila? Nic by se nezměnilo, tvůj kanál je perfektní a udržuj si ho dál, jaký máš, protože je perfektní prostě. Nic bych nezměnila? Asi jen to nejlepší, všechno jako. A do budoucna bych popřála tvýmu kanálu hodně štěstí. A co popřeš mému kanálu do budoucna? Do budoucna bych chtěla popřát tvému kanálu, ať se mu daří, ať má co nejvíce sledujících a pokračuj v tom, co děláš. Protože to je nejlepší. Tak jo. Co popřeš mému kanálu do budoucna? Přeju ti hodně štěstí. A ať se dostaneš co nedal a ať ať prostě někam dosáhneš, ještě víc neseš, takže krásný máš a hodně štěstí. Tvému kanálu do budoucna popřeju jenom to nejlepší, protože dělá skvělou práci a určitě, když se na to podívají Honza s Marcelem, tak tvou práci ocení, jako to ocenuju já. A klobouk dolů pro tebe, úcta a poklona, protože ta práce, co děláš, je skvělá a hlavně to pomáhá nám. Když uděláš nový text, aby jsme si tu písničku naučili, když něco neumíme. Takže ještě jednou, velká poklona, úcta, klobouk dolů pro tebe. Zasloužíš si to.